Ještě jednou vás všechny vítám. Dnes zahajujeme neobvyklou výstavu. Ta výstava má vlastně dva prvky. Jedny jsou fotografie mého starého přítele, jednoho z králů české fotografie, Jindřicha Štrajta, kterou vítám. Asi všichni znáte z jeho obrázku, myslím, že málo kdo tak zobrazil minulý režim a dobu normalizace a nejen tu, ale i různé úhledy do lidského trápení, jako Jindřich Štrajt. Tak to je jedna rovina té výstavy, kterou taky vidíte, kdo by to mít zájem nahoře na galerii našeho kostela. Druhá část jsou kachle mentálně postižených, kteří byli klienty z Gaudium, stacionáře Gaudium. Celá zvláštní způsob radosti a veselí. Takže Kulíkovou, která dobrý večer, milí přátelé. Já jsem byl asi před dvěmi lety osloven právě Ilonkou, abych se zúčastnil takového projektu, kdy propojíme moje fotografie s lidské fotografie s objekty, které vytvoří právě mý přátelé. A když jsem viděl ty objekty, tak jsem přemýšlel o tom, kdo je umělec a kdo je ten tvořitel. Protože ty objekty jsou neuvěřitelně krásné, úžasné, fantastické. A já jsem byl velmi potěšen, že jsem mohl být přítomen právě této krásné výstavě. Děkuji. Tak já vás tady všechny moc vítám, všem děkuji, kdo se podíleli tady na tomto projektu, jak z Brna, tak z Prahy, a předám slovo mé kolegyni, spoluautorce projektu Majce Krajiné, která vám něco řekne. Dobrý večer, já vás všechny vítám a já vám toho řeknu jenom kousíček. Já mám za úkol poděkovat všem dobrým lidem, bez kterých by tahle výstava vůbec nevznikla. A to konkrétně děkujeme za záštitu ministerstvu kultury, potom panu primátorovi statutárního města Brna a primátorovi z hlavního města Prahy. No a samozřejmě nejsvětějšímu Salvátorovi, bez jejich báječného zázemí by to taky nešlo. V neposlední řadě Lužánkám, což je centrum volného času, mě to úplně nemluví. Takže Lužánkám, které nám vlastně umožnili celý rok nebo přes rok se této výstavě věnovat, potom sponzorům a dárcům, donorům, a jejich spousta, ale část z nich je Česká cesta, Outwardbound, firma Samohýl a spolek Josefa Šímy, a určitě na někoho jsem teď zapomněla, strašně se stydím, jsem se potěla do papíru. Tak, a nezapomněla. Takže potom už je to jenom Gaudium, který z kterého chodili naši drazí milovaní spoluautoři. Takže děkuji. Jmenuje se Chaos Rosladím o trochu víc a je to na speciální přání tady umělců, kteří vytvořili ty objekty, které se chvilku podíváte nahoře. Já bych vás poprosil, abyste všichni šli sem za nám na naši stranu, protože budete zpívat písničku od Karla Gotta Chaos Rosladím o trochu víc, protože oni milují Karla Gotta. Je to tak? Milujete Karla Gotta? A
miluji ještě ke všemu tu písničku Kávu si osadím trochu víc. Jestli by vám nevadilo, že by si stoupili i zde, jo, pojďte takhle, takový budete teďka sbor. A poprosím vás, zpívejte to opravdu nahlas, protože já si to úplně ještě pletu. Uvidíš, co udělá, až pochopím, že chceš mi s Bohem na. A ty si ostaní. Pojď, to jít. Ten, čo naladím, a jinak věcí, uslavím sám vánoční slávu.